záměr pro pořízení územního plánu, respektive jako územní studie nebo regulačního plánu, kterým se měla nějakým způsobem, nějakým velmi konkrétním způsobem vymezit výstavba na kostelíčku. Proč vymezit výstavba na kostelíčku? Je to téma, o kterém jsme se hodněkrát bavili a chtěl bych říct, že v tom rozsahu, jak je na tom malou obrázku vidět, je toto území určeno zastavění již od roku 1994. To znamená přes 20 let, někdy v roce 1994, když mě bylo nějakých úžasných 14 let, se tady zastupitelé dohodli, že toto bude území, které se zastaví. Město Brno to schválilo. Od této doby toto území nějakým způsobem pomaličku roste, určitě na začátku 90. letech na ulici Podlesná vzniklo několik domů, teď se tam taky současně staví. Na ulici Obecké se zvyšuje index povahových koch a tedy. Problémem této lokality by byla samozřejmě poměrně velká neregulovaná výstavba. Zákon říká jasně, že výstavba se vyvíjí podle stavebního zákona a podle indexů, které jsou stanoveny územním plánem. Žádný další regulativ zákon nezná a ani stavební úřad nemá žádné možnosti, jak by výstavbu na lokalitě mohl ovlivňovat, kromě těchto objektivních měřidel, to znamená indexů povahových ploch a tedy. Tudíž jediná cesta, jakým způsobem eliminovat výstavbu na kostelíčku, tak jsou dvě. Jedna, že vlastníci pozemku řeknou, že nechcou dohody stavební, což nevím, my jsme obesílali, snad kromě zhruba 450 majitelů dotčených nebo křivových pozemků, tak byl jenom jeden, který řekl, že by souhlasil s tím, aby se tato stavební parcela změnila zeleň. Tudíž je to 1:450, takže tudy cesta asi nepovede. A jediná zákonná a legální cesta je pořízení regulačního plánu. Regulační plán sám o sobě není samostatitelný, protože aby se stal závazným, tak ho musí přijmout magistrát města Brna. My jako městská část jsme vyčlenili prostředky, aby tento regulační plán byl vůbec pořízen. Informovali jsme o záměru pořídit regulační plán vlastníků pozemků, kteří se vyslovili, zda chtějí nebo nechtějí. Tam jsme naplnili zákonnou povinnost a v tuto chvíli můžeme regulační plán zahájit. Regulační plán obsahuje zadávací dokumentace, to znamená ty základní směry, které by se měly vyvíjet. A to už je velmi konkrétní a to už bude popisovat paní Roskovcová, vedoucí stavebního úřadu. Prosím. Dobrý den, já bych vás tady také ráda přivítala. Já už opravdu konkrétně budu mluvit k jednotlivým věcem. Tak jak už všichni asi víme, ve které lokalitě se nacházíme, a tak jak už zmínil pan starosta, od roku 1994 byl schválen územní plán města Brna, kdy index povlažných ploch v lokalitě Kostelíček byl stanoven na 0,4. Už v tom roce 1994 byly plochy stavební, což umožňuje vlastně zastavení objekty. Jenom aby jsme si vysvětlili to názvosloví, které zde budeme používat. A plocha návrhová, to je, že to bylo územním plánem označeno jako návrhové plochy, to znamená, že vlastně je to stejné povoleno, že všude zde zůstane bydlení čisté, tmavší je to jenom pouze proto, nebo jinou barvu znázorněno, protože je to návrhové. A návrhové území vždy má závazný index podlažních pod ploch, to je tady to číslo dole. Plochy čistého bydlení slouží bydlení převážně, ale jak sami si zde můžete přečíst, není zde specifikováno, jestli to je bytový dům, nebo jestli je to rodinný dům, takže právě proto i zde z tohoto důvodu bylo stanoveno, proč bude pořízen regulační plán, protože když si ukážeme ten index podlažních ploch, tak budeme navazovat, kdy počet metrů čtvereční hrubé podlažní plochy na metry čtvereční základní plochy. Takže když si to převedeme, jakýkoliv domeček, musíte spočítat hrubou podlažní plochu, půdorysná plocha všech plných nadzemních podlaží, staveb, včetně konstrukcí, plus dělá se to vlastně, rovní se to tou základní plochou, což je plocha buď jednotlivého pozemku, ale převážně se to dělá na celé území. Takže když si zde stanovíme ten index podlažních ploch, tak ono na konci v závěru to může dopadnout právě i bytovým domem
A nebo pokud by se to dělilo vlastně na celý, tak tam může být i nějaká výšková, ne sice úplně, ale s určitým možnostím jako právě. To je, toto umožňuje územní plán, že tam může být de facto bydlení, ale není omezeno, jak má vypadat. Jenom bych se chtěla zmínit, že o pořízení regulačního plánu se zde na městské části uvažuje již dlouho. V roce 1998 pořídila městská část pro Líšeň návrh územního plánu zóny Kostelíček, když někteří znáte tento dokument, nebo jste se byli seznámit na našem odboru. A ten bohužel není závazný. Ten byl zpracován, ale nebyl schválen zastupitelstvem města Brna, takže proto my ho nemůžeme používat pro rozhodování v území. Dále se zastupitelstvo městské části pro Líšeň připomínkovalo připravovaný územní plán. Takže doopravdy ta snaha o pořízení regulačního plánu, jak se to měli na té pozvánce a jak je to samotné zadání, již kteří jste to četli, tak už je to dlouhodobé. Zde jenom pro ukázku je ten regulační plán z roku 2001, který je zpracován, ale bohužel tím zastupitelstvem nebyl přijat. Takže my potřebujeme vlastně vytvořit obdobný dokument, který bude regulovat vlastně jednotlivé to, co se v tom území bude dít a jak to bude vypadat. Stručné připomenutí, co už jsme vlastně pro regulační plán, nebo tady pan starosta, je to hlavně jeho aktivita a aktivita spolku Líšeň v sobě, která spolupracovala vlastně dne 12.5. na seznámení občanů se situací týkající se možné výstavy v lokalitě Kostelíček. To bylo první společné jednání s občany, které proběhlo k regulačnímu plánu. Prvním úkolem, kterého se ujala městská část ve spolupráci s odborem územního rozvoje a výstavby, tak jak už zmínil pan starosta, bylo rozeslání dopisů majitelům pozemků a majitelům sousedních parcel. Tady sami můžete vidět tu bilanci, která byla, kdy bylo odesláno 154 vlastníků, s pořízením regulačního plánu souhlasilo 39%, proti bylo 8%. Tady to vyhodnocení zákon nijak nestanovuje, byla to opravdu iniciativa vlastně pana starosty, který se nějak tak aktivně podílí na tom vytvoření toho regulačního plánu. Dál muselo být zpracování regulačního plánu schváleno stavební komisí radou městské části Brno-Líšeň a zastupitelstvem městské části Brno-Líšeň. Jak se mi vidíte, souhlasili všichni s podáním žádosti u pořizovatele územního plánu města Brna na zpracování regulačního plánu lokality Kostelíček. A zde je i důležitá aktivita, kdy s úhradou finančních si souhlasil i s úhradou finančních nákladů na jeho zpracování. Ze začátku jsem tady zaslechla takové šum, co znamená žádost u pořizovatele. Pořizovatelem územního plánu města Brna je magistrát města Brna. My jako městská část, zastoupená panem starostou, může podat podnět na pořízení regulačního plánu. Kdy vlastně my jim vyhotovíme předběžné zadání, to se kterým jsme vás díky prostřednictvím internetu a prostřednictvím portálu Líšeň v sobě seznámili. A tady to budeme dnes jednat o tom předběžném návrhu zadání, protože samotný návrh zadání potom vypracovává pořizovatel, což je magistrát města Brna, odbor územního a rozvoje. My nejsme. Tak tady to je právě odbor územního rozvoje a výstavby, který vypracoval předběžné zadání. A předběžné zadání bylo stanoveno samosprávou, že nejdříve chtějí, abyste se seznámili vy jako občané s tímto předběžným zadáním, a potom, že teprve bude opět tady to předběžné zadání, které bylo rozesláno
pořizovateli magistrátu města Brna. Jenom až teda dokončíme takovou tu pořizovatelskou, pořizovatel magistrátu města Brna předá podmět pořízení regulačního plánu projednání zastupitelstvo města Brna. Takže zastupitelstvo města Brna bude rozhodovat, jestli tento regulační plán bude pořízen. Pokud zastupitelstvo města Brna odsouhlasí pořízení regulačního plánu, popřípadě znese nějaké požadavky, tento návrh bude upraven a pořizovatel zajistí projednání zadání regulačního plánu. To znamená, tady je důležitý bod pro vás jako pro občany. Tady k tomu předběžnému zadání, které vám dnes budeme ukazovat, za chvíli se k němu dostaneme, tak vy nemůžete podávat námitky ani připomínky, protože to není závazný dokument, je to pouze podnět, kdy vlastně my dáváme podnět k tomu, aby ten pořizovatel to vypsal. Náměty a připomínky budete dávat samozřejmě, budete mít, jak sami vidíte, každý může uplatnit do 15 dnů písemné požadavky na obsah zadání. Ale až do magistrát města Brna vyvěsí na veřejné vyhlášce a městská část taky, a samozřejmě o tom budeme široce informovat všechny, aby se vědělo, že nyní je ta doba uplatnit ty své požadavky, námitky a připomínky podle toho, jestli jste vlastníci nebo jste sousedé. Co se týká toho, že se můžete nebo nemůžete vyjádřit, proto jsme právě dnes tady, abychom vám představili tu zadání, tak jak bylo zpracováno, protože k tomu zadání se teď můžete vyjádřit. Jakmile městská část podá, běží to vlastním životem. Proč jsme přistoupili vlastně k pořízení toho regulačního plánu a proč to nenecháváme na magistrátu města Brna? Ten důvod je kvůli tomu, že už od nějakého roku 2010, možná 2011, když se začalo mluvit o novém územním plánu, kdy stále tato lokalita byla stavební, tak jsme žádali několikrát o rozpracování tohoto území, stanovení nějakých závazných regulativů. Bohužel se to nestalo. Takže městská část v podstatě velmi aktivně nad rámec v podstatě jejich povinností vyčlenila finanční prostředky a tuto iniciativu jsme nějakým způsobem si přisvojili a chtěli bychom to dotáhnout do toho, že tu regulační studii, na kterou nám odpovídají z města, my na ní nemáme, my ji nechceme, my ji nepotřebujeme, tak my jim řekneme, ale my na to máme peníze a pokud s tím budete souhlasit, tak my to pořídíme. Takže se snažíme v podstatě posunout tu věc a tu záležitost dál. Cílem je, aby tam vznikla zástavba, která bude odpovídat charakteru této lokality a nebude jakýmkoliv způsobem zastíňovat dominantu výhledu na Kostelíček a nebude rozšiřovat ani plochy zástavby. Tak. Já jenom chtěl bych se vrátila k tomu uplatňování těch připomínek. To potom bude to opravdu důležité, je tady celkem právě, proto jsem to zde zvýraznila, krátká lhůta, je zde pouze 15 dnů. Říkám, budeme opět upozorňovat, tak jak průběžně informujeme na webových stránkách naše městské části pro líšení, tak i zde vyvěsíme tento záměr, ale doopravdy nebude to hned, protože lhůty pro projednání zastupitelstva tady toho našeho podnětu nebudou asi nejkratší. Pokud teda na základě požadavku a vyjádření pořizovatel upraví tady tento návrh, to bude upraven ten návrh na základě toho, co vy dáte za připomínky a podněty, bude to i vypořádáno vlastně na konci toho zadání a opět zadání se dostává vlastně k nám na městskou část, kde toto zadání upravené bude schváleno. Na závěr zadání schvaluje zastupitelstvo města Brna. Doopravdy tady ten proces jenom toho zadání, protože je to závazná věc a dlouhodobá, tak tento proces bude delší a je tak složitý, protože je to doopravdy závazný dokument, ke kterému potřebujete, nebo je vlastně ve vašem zájmu si vyjadřovat, protože se bude jednat určitě o vaše pozemky. Nyní se dostáváme, jenom se chci zeptat, ať teda se dostaneme i vašim dotazům, ať to nějak zpestříme. Máte tady k tomu nějaký dotaz? Určitě. Já mám dotaz, jestli je to, co jste teďka řekla, jestli byl písemně někde na webu, abychom to měli někde ten proces zaznamenaný, je to na domluvě, určitě to tam můžeme dát. Ale říkám, nemůžeme tam dát lhůty, protože je sami neznáme. Já jsem dneska ještě mluvila s paní Jaškovou, vedoucí odboru územního rozvoje a plánování magistrátu města Brna,
která mě říkala, že jenom to projednání toho zastupitelstva města Brna tady k tomu našemu podmětu bude při dobrém a rychlém postupu asi 3 měsíce. Ale říkám, není problém dávat úplně, umístíme to na web. Ještě někdo něco tady k tomu pořizování toho územního plánu? Dobře, tak přijdeme k návrhu zadání, se kterým jste se již mohli seznámit, nebo aspoň dneska vám ho ve stručnosti představím. Požadavky samozřejmě všichni víme, ještě jednou se pro jistotu vrátím na obrázek, a všichni víme, kde se nacházíme. Jedná se o území mezi ulicemi Obecká, Podlesná, Kostelíček a Knísova. Dali jsme do zadání, navrhněte v lokalitě optimální stavbu zástavby rodinnými domy. Dali jsme si tady požadavek těmi rodinnými domy, protože doopravdy, aspoň co jsme jednali na tom prvním zasedání s občany, tak bytový dům a podobné věci z hlediska výhledu a zachování hodnoty toho území by nebylo určitě šťastné. Díky tomu návrhu zástavby rodinnými domy vyplyne určitě i přeparcelace všech dotčených pozemků a způsobí jejich využití, včetně obslužných komunikací. To znamená, že budeme muset vymezit, aby na daném území, které je určeno už nyní jako stavební, aby se dalo stavět, tak musíme vymezit komunikační systém a veřejná prostranství. Takže aby se tam dalo chodit, aby tam bylo zachováno určitá taková ta pohoda, že tam budou stromy podobně. Chtěli bychom doopravdy tuto lokalitu zachovat v návaznosti na Kostelíček a na tu zeleň, která tam je. Takže bychom doopravdy i do těch veřejných prostorů, které by měly sloužit jako komunikační pro propojení, tak umístit tady tyto prvky. Musí se samozřejmě navázat na stávající bydlení v rodinných domech v okolních ulicích, protože přeci jenom je to vpasováno do již dostaveného území té lokality. Budeme chtít zachovat hlavně odparkování, protože když jsou akce na kapli Panny Marie v Hemovnice, tak musíme navrhnout komunikace, aby lidé mohli procházet vlastně tady v této architektonickém a hlavně místním spoustu a památce, aby mohli bez problémů a právě i odparkování, protože samozřejmě lidé se sem sídí při různých akcích i v automobilu. Bude prostorové uspořádání vymezené lokality, bude stanovena intenzita využití plochy, výšková hladina zástavby, to znamená, do jaké výšky můžeme stavět a způsob zástavby. Intenzita využití zástavby. Bude stanovena jakási, nebo bude stanovena konkrétní uliční stavební čára, hloubka zastavení, případně stavební hranice a rozestupy mezi jednotlivými pozemky. Doopravdy tady bychom chtěli zachovat, aby ta zástavba vlastně byla taková rozvolňující doopravdy, která by mohla navazovat na ty přírodní hodnoty a na památku, která vlastně toto území dělá jedinečným, a aby byly zachovány průhledy. K té výškové hladině, když jedete po ulici Novolíšnické a podíváte se s tím na Kostelíček, tak vidíte ulici Obecnou, to jsou ty krychle, které tam stojí. A to zastavené území je právě mezi ulicí Obecká, mezi ulicí Kostelíček. To znamená, že by nemělo dojít překročení té výškové hladiny, kdy by nemělo to být vyšší než zástavba té ulici Obecké, když omlouvám se. Mezi Podlesnou a Kostelíčkem, omlouvám se. Takže ta výšková hladina by neměla být vyšší, jakkoliv pojedete od Novolíšnické, tam je to nejvíc vidět, tak ta výšková hladina by prostě měla být nižší. Takže když tam teďka se podíváte, tak vidíte jednu ulici, která se jmenuje Podlesná, druhou ulici Kostelíček, a ta zástava mezi tím nebude, nebo pokud ten regulativ tak bude, nebude vyšší a v podstatě v tom území nebude nějakým způsobem zatěžující. Především ve výhledu, nebo neměla by mít především ve výhledu na Kostelíček jako takový. Takže to je smysl.
zlobí to, co když si představíte tu ulici Kvíslu, která se protahuje, ta prašná ulice, co tam je, tak tam se podařilo, nevím kdy, asi v roce 2001 tady na městě byli na místním zastupitelstvu, dělat ještě stavební parcely za ulici Kvíslova. Tohleto předměrné území my nejsme schopni v tuto chvíli eliminovat, ale návrhu nového územního plánu konceptu jsme požadovali, aby toto území se dostalo do stavební rezervy, protože pokud není využitá stavební rezerva na podobu trvání územního plánu, to znamená zhruba těch 20 let, tak toto území se může zrušit jako stavební. Vím, že to je dlouhý proces, nicméně tam je poměrně složitá dopravní napojitelnost a říkám, všechno to má vést k tomu, aby nebylo ten výhled a vůbec prostor rozpořádání té lokality na úkor prostoríčku. Tak jste se teďka zhrnulo, co jsme vlastně se volili s Ajrou, kdy regulační plán bude respektovat přírodní podmínky krajiny, ráz a hlavně zohlední dominantu pozice kaple Panny Marie Bohužice. Takže toto doopravdy je zadání několikrát zdůrazněno, několikrát na to upozorněno, aby náhodou nedostalo došlo k něčemu, co bychom nečekali. Musí samozřejmě být zohledněny i požadavky na řešení veřejné infrastruktury, kdy bude prověřeno stávající a nabídnuto novou veřejnou technickou a dopravní infrastrukturu. Je to důležité pro rozvoj řešeného území a toto bude projednáno, toto bude hlavní vlastně součástí projednání s dotčenými orgány, kteří se k tomu budou vyjadřovat, protože všichni víme, že Kostelíček má problém s odtokem spodních vod, které vlastně tečou na ulici nebo při vydatných deštích se nám dostávají na ulici Šimáčkova. Takže doopravdy tyto dotčené orgány, kteří se k tomu budou vyjadřovat, budou se nám vyjadřovat už k tomuto návrhu, toho zadání, takže doufáme, že společnými silami právě eliminujeme všechny nedostatky v tom zadání, aby v závěru bylo přesně podle toho, jak zaprvé vy jako občané, my jako samospráva, která vás zastupuje, a já jako odborník tady přes územní plánování odboru územního rozvoje, aby bylo zachováno všechno, co v zadání regulačního plánu má být zachováno. A díky tomu doopravdy, že byly schváleny zastupitelstvem finanční prostředky na pořízení, tak proces doufáme, že tímto by se mohlo urychlit. Jenom ještě taková zajímavost, co se na zastupitelstvu domluvili, že jména nově vzniklých ulic, vidíte sami, by byly Josefa Právničky a Betoní Hoška, to už je jenom taková zajímavost, která nám přibyla vlastně nově zadání. Nevím, jestli to už jste měli, ale již nově to tam v zadání je napsáno, jak se ulice měly jmenovat. To je k regulačnímu plánu zadání víceméně z mé strany všechno. Ano. Myslíte tady to? Já právě, jestli teda se podíváme i na přípravu. Já se podívám na ten koncept, my ho máme. Ano, tam je, tam byly tři varianty toho řešení toho území. Ano, tam stojí, raz, dva, tři, rychle se orientuju. Vy se bavíte tady o tomhle. Městská část tady tohoto nikdy neschválila a tuto rozvojovou variantu nedoporučila. Tady je samozřejmě několik domů, tady se teďka staví, byly tam už za první republiky, jsou přestavovány do jiného charakteru. A městská část tam doporučila tady v této oddělené lokalitě vytvořit městskou zeleň, to znamená, že chrání tuto ústupu zemi proti výstavbě. V tuto chvíli se nejedná o stavební parcely, ale my jsme rádi, aby to je já jenom ještě k tomu
pouze plochy návrhové stavební. My nemůžeme jít nikam do žádných jiných ploch, protože potom bychom museli tímto regulačním plánem dát návrh na podnět na změnu územního plánu. Takže my doopravdy se můžeme pohybovat pouze v tom, co máme vymezeno s územním plánem jako návrhové stavební, stavební pozemky. Protože nebyl nikdy schválen, protože to neexistoval. Bude z něho vycházet. Bude z něho vycházet. A hlavně už vlastně díky tomu, že bylo vydáno obzvláště na ulici Knisova od té doby spousta rozhodnutí, tak my potřebujeme získat stav. Jaký je tam skutečný stav věci a musíme právě potom musí se vypracovat vlastně nový, kde budou právě součástí toho, budou i průzkumy toho území samotného, aby jsme zmapovali stav. Takže úplně jednoduše, když to řeknu, tak i když v roce 2001 byl zpracován regulační plán, tak se nikdy nestal závazným a od té doby stavební úřad pokračoval v praxi, která obvykle vycházela z územního plánu a tento projekt nebyl vůbec respektován. Zákon říká, že platnost územní studie je maximálně 5 let, tudíž tento je už dávno zažil. Parcelu a měla určitou představu o tom, jakým způsobem podle
to musí projednávat s vámi jako s vlastním pozemkem. Bez... Ale ty jsou naprosto zásadní pro vybovačního plánu. Ano, vaše námitka vždycky musí být vlastně v tom zadání bude vypořádána, jak, jestli byla zohledněna v tom daném zadání regulačního plánu, anebo jestli byla třeba bezpředmětná, nebo jak vždycky musí obzvlášť vlastníků pozemku, vždycky musí být odůvodněno, jak se zaprvé výrokem dáno, jak se k jejich námitce bylo přikloněno nebo ne. Pokud by ne, tak musí být velmi dobře odůvodněno, proč ne, protože ono to není tak jednoduchý. Právě proto tento proces je velmi zdlouhavý, protože kdokoliv z vás, vlastníků, a dávám i sousedů, může podat námitky i připomínky k tomu zadání, které vyvěří ten magistrát města Brna, a všechny vaše námitky obzvlášť i připomínky musí být vlastně vypořádány. Tak bych se chtěla zeptat o té přístupové cestě na Kostelice, v případě, že se tam bude konat ta akce a to parkoviště. To znamená, že ještě mimo tady toto území, které máme na té mapě, tak se bude stavět nějaká silnice, případně parkoviště v Kosteličku. Tak zatím přiznám se regulační plán může řešit pouze dané území, takže s nějakou výstavbou komunikace přímo se nepočítá, nebo zatím není nějak určeno, to by se muselo řešit až potom se ostatním nějakou žádostí o tu komunikaci ke Kostelíčku, ale samozřejmě, tak jak jsem zmiňovala, bude počítáno v té lokalitě, obzvlášť u té ulici Podlesná, ne s parkovištěm, ale s obou strany parkováním, aby bylo zajištěno větší odparkování právě pro tady tyto akce. Nebo... Ne, zatím my nemůžeme předjímat, jak ten zpracovatel se k tomu postaví. Takže dali jsme požadavek, že při té hlavní komunikaci, což je ulice Podlesná, by mělo být možnost umožněno parkování po obou stranách, aby bylo zajištěno odparkování aut při tady těchto událostech. Jestli se bude počítat dál s nějakým parkovištěm a příjezdovou komunikací, to není to opravdu tady na zpracování tohoto regulačního plánu. Já bych ještě upozornil, tady se o tom mluvíme, na to nemyslím to dostatečně zřetelně, ale ulice Podlesná má povolový index 0,1. Kostelíček má povolový index 0,4. Proto ta hrozba jakési divoké nebo neregulované výstavby je takhle vyšší. Jediný my, co budeme dělat, tak my bychom tohle nechtěli dopustit a proto to vlastně vzniká. Pokud se to uvolní bez jakékoliv regulace, tak si myslím, že tato lokalita může být značně devalvována na tuto výstavbu. A já bych chtěla ještě za odbor územního rozvoje říct, že opravdu tlak na výstavbu v této lokalitě je. I když třeba spousta vlastníků řekne, že zatím nechce stavět, tak obzvlášť podél ulice Knísova, kde vlastně mají zajištěnou komunikaci a my nemáme žádný nástroj k tomu, aby se dalo nějak technické sítě do opravy zachování šířky nějakého komunikačního prostoru, aby tam nebyla úzká silnice, tak máme, úplně ne, nemáme žádný nástroj. Tak já bych ještě se chtěl zeptat, vy si myslíte, že by se tam měla nějak navýšovat, jakoby zastavit z toho území, jste tu otázku položil, tak sugestivně. Existují tři varianty toho nového. Jasně, ale my jsme to právě rozporovali, že to tam chceme. Ono totiž, když se podíváte na... Jasně, když se podíváte na výšení, a tady celkový úhel teďka nemám, ale třeba tady vidím další rozvojové území, těch území, které jsou stanoveny pro výšení jako rozvojové, je poměrně hodně a od roku 94 se využilo zhruba 30% těchto rozvojových území. A třeba já se osobně, ale to je můj osobní názor, nedomnívám, že byste měli navrhovat nějak zásadně další národové plochy, pokud se nevyřeší tyto problémy tady s těmito pozemky. A ty problémy se týkají především komunikací, dořešování těch věcí. A celkem taková krásná ukázka je na ulici, teď mě nenapadá, která by to mohla být, jak je...
říkám pan Klíma? Ne, nic. Kubelíková. Krásná mezi Kubelíkovou Houbařskou je vidět, že v podstatě Houbařská, která byla stavěna už podle nového občanského zákona, nebo podle nového stavebního zákona, tak pan jednou nebo jmenovat, si tam musel postavit komunikaci, musel postavit děvčí kanalizace. A teď je obrovský problém, že v 90. letech se povolila výstavba na ulici Kubelíkova napříč, paní by se tam řešila komunikace, chodní, osvětlení nebo napojení na kanalizace. V tuto chvíli je to téměř neřešitelné, když se snažíme domluvit, tak ty finanční náklady na vybudování této akce jsou poměrně náročné. Takže z Houbařské se veselé přečerpává až do Kubelíkové, když je proti spáru, ale celkově to nefunguje. A pokud chceme tady této výstavbě zabránit předejít, nejde o to zabránit, ale předejít k tomu byla neorganizovaná, aby ty věci fungovaly, to znamená komunikace měly vedle sebe chodní, bylo tam osvětlení, byla tam kanalizace. A neměli výstavbu třeba na samotách, kdy je to také neorganizované, nefunguje to, lidé se tam stěžují, což je překvapivé, podzimní údržby, až po to, že nejsou napojené kanalizace, ale věděli to, když to stavili ty domy, tak jediným způsobem k tomu předejít je určitou regulací a popsání toho systému, jak ta věc bude fungovat. Protože když začneme řešit, jak má věc fungovat potom, když už máme problém, tak je to vždy velmi nevýhodné. A to především pro obec. Je tady poutní místo, kde jezdí hodně aut, ale my neříkáme, jak to má vypadat. Vůbec ani nemáme nějak představu. Ale představa by měla být, protože když se tady tak bude, to je součástí toho zadání. A je to součástí vlastně, že tam je v tom zadání, že každý rodinný dům, to dokonce tady snad má, musí mít dvě parkovací stání, což je jako kdyby nad rámec teďka vlastně požadavku územního plánu. Tady vidíte stanovit podmínky zajištění parkování minimálně dvou vozidel na pozemku každého rodinného domu. A ano, součástí toho zadání je samozřejmě řešení dopravní, a dopravní spočívá, že celá situace bude prověřena. Bude prověřováno dopravní řešení, kdy bude se říkat, jak častá frekvence dopravy tam je. Jako říkám, součástí dopravního plánu bude jakési dopravní prověření, jaký je požadavek na to odparkování právě při těchto akcích, které bývají výjimečné. Já si nepamatuju, že tam se bývá autobus ještě dozadu, ale určitě tady tohle můžeme prověřit u pana Fráře, případně někde dál. Myslím si, že to parkování směrem k tomu kostelíčku tam není to zásadní. To jenom neřešíme problém kostelíčku jako poutního místa je na návštěvnosti, řešíme to lokalitu předtím s ohledem na to, aby nezastavili na ten kostelíček. V podstatě tady tohle není jako předmětem tohoto revolučního plánu. A ještě bych chtěla říct, že hlavně občané samozřejmě, jakmile bude hotové zadání, pokud se dostaneme až do toho, že nám zastupitelstvo města Brna schválí zadání regulačního plánu, tak návrh, samozřejmě všichni majitelé, sousedé můžou zase k tomuto návrhu, který bude zveřejněn, podávat námitky a připomínky. Takže tady toto, co vnášíte za dotazy, už bude spíš součástí toho samotného návrhu, kdy se tady opět sejdeme, představíme si to a budeme diskutovat a vy potom budete moci podat své námitky a připomínky k samotnému zpracování. Myslím, že víme o tom, že jsou tam podzemní vody,
že v určitých místech jsou a právě určitě by se to tímto regulačním plánem mělo. Regulačním plánem asi těžko zohlednit, ale určitě odkanalizováním toho území, to jsem narážela na ty technické sítě, kdy vlastně bude muset být velmi dobře zde řešeno odvádění jak vod ze střech, jako dešťové vody, tak i samozřejmě kanalizace. Ale hlavní věc, na co se ptáte, je, že je tam podzemní voda, ví se o tom a určitě... Určitě se bude, nebo aspoň bude zmínka v tom regulačním plánu upozornění na to, že to je, ale hlavní je od těch dešťových vod, který určitě bude řešen. A to je jednoduché. Geologický, vy chcete souhlasit geologický průzkum? Přiznám se, že toto asi regulační plán sám o sobě jako neošetří, ale hlavní je, toto může být právě v regulačním plánu zmíněno jako podmínka pro územní rozhodnutí pro jednotlivé stavby. Protože to opravdu, i kdybychom udělali geologický průzkum na celém území, tak nepokryjeme celou lokalitu a všechny místa, kde se bude stavět. Takže říkám, dá se toto umístit do požadavků pro územní rozhodnutí pro dané stavby, kdy bude třeba požadováno jedno až dvě sloty tady na tento podklad. A kouzlo té výstavby na té skládce pod velkou pleňovkou je v tom, že všichni vlastníci byli seznámeni s tím, že se na tomto území staví a že to je hodně složitý. A přesto to chtěli a skládka, moc na skládky byla 12 metrů a bylo to, že byly jenom 8 metrů. Myslíte? Stavební úřad napíše za podmínky právě, aby se respektovalo to, že staví na skládce, že to musí zohlednit, udělat geologické průzkumy. A když to firma udělá, tak stavební úřad nemůže nic jiného podle zákona udělat, než to povolí. Obzvlášť pokud má všechny souhlasná stanoviska dotčených orgánů. Stavební úřad řekne, my víme, že tam je složitost skládka. Zajistěte si geologický průzkum a přijďte s návrhem řešení, kde bude kulatý razítko. Zaplatí si firmu, ta řekne, tady je taková možnost na vážky, technické řešení je pilotáž a stavební úřad se zákona musí říct, ano, je to v pořádku. To jsou takhle jsou nastavené zákony. Takže ta geologie je stavební rezerva může být změnou územního plánu teprve převedena do návrhových ploch. Stavební rezervy se nesmí povolovat výstavba. Je to pouze rezerva. Dokud není vyčerpána všechna plocha, tak nemůžete v rezervě stavět. A když není vyčerpána všechna plocha, tak rezerva za těch 20 let se může převést zpětně do zóny. Bez náhrady škody. A nebo změnou územního plánu, která je, jak všichni víme, tady díky statutárnímu městu Brnu velmi zlouhavá, převést do národových ploch, ve kterých se stavět může. Jsou tady dvě varianty. Ale vždycky si dovolím pane starosti, já si nespěrně položím po roce, nejen to stříče, ale jestli to vyšlo dáte. A těší mě, že u vás po vašich předchůdcích nacházíme větší oporu v našich představách, v našich požadavcích. Chtěl jsem jenom tolik zdůraznit, protože problém, o kterým tady v podstatě všichni položíme a myslíme si, že by se měl řešit tak nějak rozumně, už je trošku naznačený. A jen díky
tomu, že byste vlastně řekl tu zásadní věc, a to je koeficient intenzity zástavby. Prosím vás, je kolem dokola je 0, 1, 0,2. Proč by tady mělo být 0,4? Co to znamená? To znamená, že tam bude 80 roků, ale bude tam 40. Co to znamená? Bude víc zeleně, bude méně betonu, bude minimalizovat prostě rozsah zástavby a bude maximalizovat zeleň. Já se domnívám, že tady bychom měli zaměřit tu pozornost, aby prostě jako jo, udělat respektive vaše. Tady mohli se obtělit určitou i naši jakousi znalost místní, protože my tam 35 roku vidíme, známe všechny ty problémy a problémy, které vidíte stejně tak dobře, protože nejsme první ani dneska, už jíříme, ale myslím si, že teď nastala doba, jak jsem říkal, že to jde do tůlí. A to znamená, že abych se vlastně tak trošičku možná tady, já nevím, s tou svou fantazií projevil, co kdybychom tam měli místo nějakých, já nevím, soudců, takovou řadovou zástavu a podobně, co kdybychom v té liště udělali bělovou čtvrť. Vždyť to není nic výročného, vždyť taková bělová čtvrť na Kocianice, je v Jungrovi, je v Češkovicích, jako jo. Co to znamená? No samostatné rodinné domky, to je zahrada. Myslíte si, že by developeri do toho nešli? Vůbec by to neuškodilo vlastníků pozemků, protože ty pozemky by byly pořád využitelné a zaplacené. Ale jde o to, že by to bylo krásné, že by byla Olejnovská kostelička možná tímto způsobem odlehčena pro účely, o který je tam zvětšel, už je to parkování, případně jiné pohledové řešení. Domníváme se, že toto možná stálo za hlubší prostitaci analýzu, ale znovu říkám, spoleháme na vás a důvěřujeme vám, že to dokážete, když to dokázali ti předávat. Prosím. Dobře. Děkuji, paní Rozkovcová. To na vás kladete velkou zodpovědnost, ale děkujeme. Doopravdy díky tomu, že index je tam sice 0,4, ale všichni si uvědomujeme závažnost významu této lokality pro městskou část Brolíše, právě proto se tady ten regulační plán projednává. Právě proto v tom zadání je kladen velký důraz na veřejná prostranství. Na veřejná prostranství jsou právě tady ty chodníky, stromořadí kolem chodníků. Doopravdy chtěli bychom z této lokality, nenazvali bychom to bělovou čtvrtí, ale doopravdy ten charakter by to klidně díky těm vyhláškám, které se změnily a díky stavebnímu zákonu, který se změnil, tak doopravdy to umožňuje tady toto zpracování a doopravdy s prvním návrhem budete seznámeni, pokud s ním nebudete spokojeni, tak se dá upravovat a opravovat, ale ještě naposledy zmíním, doopravdy klade se ten velký důraz na veřejná prostranství, na šířku komunikací, stromořadí, lavičky, hřiště, tak jak jste si všimli určitě, teď je to asi předám panu starostovi v takovémto prohlášení. Rozumím tomu, nějaká ještě volnější zástavba, než byla navržená. Nevím, jestli úplně bylová čtvrť, protože s tím vyvolačním plánem musí právě souhlasit s majitelem, s tím se musí projednávat. A pokud ta vůle tam bude, tak rozhodně si myslím, že ta volnější zástavba byla v tom původním nikdy neschváleném vyvolačním plánu, kde byly v podstatě dvojdůmky, maximálně trojdůmky, tak byl zelený pruh. A my to tam tady do toho zadání ještě víc ohledníme, já jsem se to už napsal, takže my to probereme zítra s paní Vatráčkovou, případně ještě s původním panem starostou, a tohle bychom dali jakoby třeba silnější, intenzivnější požadavek, aby tam byla ta volnější zástavba ještě umocněna. No to potom nahrává samozřejmě té bělové výstavbě, může to být. Tak, a to je právě možná to, pokud máte nějakou představu, tak ji sdělit, protože my to tam v tuto chvíli můžeme zapracovat. Samozřejmě ten výsledek budou dělat architektonické firmy, které jsou to specializované, ale oni se budou zase pohybovat v tom zadání. To znamená, teď tady je návrh, který tam určitě dáme, aby ta zástava byla volnější. Takže chci se zeptat, jestli ještě nějaký další, kromě těch zásadních požadavků, to znamená širší komunikace,
komunikace, které budou odpovídat normám, mít tam všechno, co vlastně má být, plus tady to. Prosím. Může být, tak jak to tady už bylo, zohledněna výšková hladina zástavby, jakýsi způsob zástavby, což je stavební čára, ale doopravdy stavební čára může být i specifikovaná tím, že se bude moct stavět v určitém stavebním rozmezí, kdy vlastně bude určený konec té zástavby, ale jak jednotlivé doby budou vypadat, to už doopravdy nic ani regulační plán nemůže. Rozumím těm obavám, když člověk jede po nějakém městě, když to v Anglii nebo v Německu, jak ta zástavba je úplně stejná. Bohužel, když člověk jede v České republice a je to kdekoliv jakákoliv rozumová lokalita, tak nevím proč, ale ty vlastníci si asi zakládají na té unikátnosti a z 10 domů není ani jeden stejný. Je to nějaký trend doby, který bohužel naši stavební zákony právě nemají. Mají zase z té strany proto, protože tady bylo po 40 let nějaká uniformita, kde se zase nemohlo stavět vůbec volně, tak ten stavební zákon je natolik rozvolněn, že my nedokážeme tohleto ani regulačním plánem. To, co dokážeme, je ta hustota stavební čáry, což je také výhodou, že aspoň to získává nějaký jednotlivý prvek. Ono dříve se přistupovalo k tomu, že některé budovy mohly být zpracovány pouze autorizovaným architektem. Ale zaručuje vám tady tato podmínka to, že to bude mít nějaké kvality, když se podíváte na některá díla architektů, tak nikdy to nezaručí to, že všechny domy třeba v jedné řadě budou stejné. Pokusíme se tou stavební čárou právě zaručit, že ta ulice bude mít aspoň navenek jednotný charakter. Tak, děkuji. Zeptám se, jestli jsou ještě nějaké dotazy, které si odpovídáte vyloženě. Prosím. Nikdy se nemluví o tom, že bude řadová zástavba. To byl dřív ten původní
požadavek toho regulačního plánu, který byl vypracován v roce 2001, ale nyní už my jsme nestanovili, že tam má být řadová zástava. Stanovili jsme pouze zástava rodinných domů. Takže uvidíme, jestli vůbec ta řadová zástava se tam. Máme tam stanovené místa, ze kterých budeme chtít právě prokázat, že nezakrývají kostelíček. Máme tam stanovený, a teď já nevím, jestli se to říká. My jsme přesně stanovili, odkud budou ty výhledy. V tom zadání to bylo stanoveno, odkud budou ty výhledy. Křižovatka Mívková do Volišenská, křižovatka do Volišenská Podbělova, nádraží na Pěně. Rozumím tomu, co chcete říct, já se snažil představit. Takhle, já ne v tuto chvíli vním smyslem, tak jakoby není chránit výhled výhledu nebo výhledu. Mým smyslem je chránit výhled na to lokalitě. Tady jsou domy, které jsou v tuto chvíli už připodlažené. Takže odsud, a vlastně to jsou takový futbolí, takže ono to je jedno. Ale v podstatě, jestliže tady, kdyby tady vznikla stavba, která bude o metr vyšší než tady ta proškodové kopce, nebo hodba, to je podstatné. Pro mě je důležitý, aby tady z tohoto místa, to znamená, tady je někdo Molišická, to znamená, že všechno bude vidět, je zastavení pláně chráněný Adenátky a další, ten kostelíček byla zachovaná ta pohledová hodnota. A nebyla zhoršena. Jako, rozumím tomu v tom širším území, že samozřejmě tady to je na kopce, je taková ta cesta. Když tady vznikne nějaká zástavba, tak může být, když bude zachována stejná výška domů, třeba o 2 metry výšší. Ale je to u spojnici, ten koncept je v podstatě jedno místo, které tě vidět, je to ty pohledový jakoby, nebo rozhledový úhly v nebrání. A smyslem je ochránit tady tu takhle. Mám ještě jeden dotaz. Já si myslím, že ty pohledové záležitosti nejsou jenom jako ze strany toho sídliště směrem na kosteliče, ale jestli se i tomu regulačním plánu nějak vezme potaz opačně, v podstatě to, co dělají lidé, přijdou na kosteliče, přijdou ke kosteličku a dívají se do krajiny. Takže jestli tam bude fungovat to, že prostě ten vybarák nebo nebudou vidět. Protože stejně vlastně, že jo, teďka, když se díváte z kosteličku, tak vidíte jako zeleň, a jako tam nějak jako dál, co jsou prostě nějaké baráky, ale vlastně, jestli bude zachováno to, že prostě kousek kosteličky nebudou nový budovy, které budou vlastně znehodnocovat celý to místo tím pádem. Díky tomu, že ta výšková zástava doopravdy se tam počítá nižší a díky tomu, že známe konfiguraci terénu, tak doopravdy ten pohled z té kaple nebude znehodnocen. Já si to budu samozřejmě každopádně napíši a tu modulaci uděláme i z druhé strany, to znamená z pohledu toho kostelíčku. To ano, rozumím tomu, ale to se bude jako pohledová záležitost, aby jsme právě měli dokumentováno, že se tím nenarušuje ten pohled. Samozřejmě, že tady dojde k tomu přerušení, ono už dochází tady, že jsou výstavba 6-7 domů. Na tom poli je to schválené už od roku 2002, s tím, že v tuhleto chvíli tam probíhá snaha o vydání územních rozhodnutí. Tady nahoře je 4+1 patra, výstavba lesa, až tady dole, podle toho, jak to umožňuje současný územní plán, na 3+1 patra a po obvodu mají rodinné domy. Pokud vím, tak zájem o koupení těchto pozemků je poměrně vysoký. Rodina Belkredy v tuto chvíli nemá zájem na výstavbě, ale je to samozřejmě otázka času, kdy k tomu dojde. My tam řešíme ten pohled, tu pohledovou záležitost. To je z tohoto pohledu, protože je nejpřirozenější. Museli jsme si stanovit nějaké výhledové body. Zatím lokalita tady tato není zastavěná, proto jsme si stanovili tento. Samozřejmě zástavba je tam na nejbližší době, to zatím vypadá, že nedojde, proto byl stanoven tento bod výhledový. Samozřejmě ono bude udělaná i právě ty 3D modely, kdy bude prokázáno, že doopravdy ta výšková hladina odpovídá
katastru, okolní zástavby, ale říkám, budeme se snažit zohlednit všechno, aby se ta lokalita vypadala co nejlépe. Rozumím tomu, tady jsou to postavení garáže, padáky taky nevidím. Jako to je stanovený bod, pokud se to bude hodnotit, hodnotící bod. My jsme si od těch lokalit udělali fotografie a chtěli bychom právě zápis do těchto fotografií. Museli jsme si stanovit nějaké body. Nebo kdyby jsme nestanovili, tak prostě se obudíme o to, že nám budou muset s tím regulačním plánem nebo těmi návrhy prokázat jakousi výšku té zástavy. Tak děkuji. Prosím. Thank you.
Hlavní cestou a staré zámky jsou také podobné střechy. Kdyby to byla, ačkoliv to nebyla řízená nic, tak z těch 10 domů nebo 12, co tam je, tak žádný nemá šikmu. Ale jo, já jsem si to napsal, tam se tím zabývat. Já bych ten té otázky chtře, on byla řekl tři body. Jednak určitě architektonický cíčení každého člověka, co si něco staví u každého architekta, který to stavbu nadrukuje, je jedna věc. Ten trend, ať už řekněme Willy Guggena po různý Willy Masarykovi čtvrtí, rovný střech určitě je. Co je druhá věc, je, že nějakým způsobem tady musíme regulovat výšku budovy a když, nebo respektive celé na tom území, nebo těch budov na tom území, a když vezmeme to, co člověk očekává v podstatě lidí, nějakým způsobem efektivně využívat tu plochu a řekněme si, že průměrně rodinné domy mají dvě patra, tak když bychom postavili sedlovou střechu, tak my to druhé patro objektivně nevyužijeme, proto se bude většinou asi stavět nějakým způsobem patro víc, nebo ta budova bude uměle dělána vyšší, když to vyšší budeme mít rovnou střechu, tak my efektivně vlastně využijeme dvě podlaží. A dnešní, řekněme, trendy, ať už prostě materiálové, architektonické a tak dále, si myslím, že se upínají k tomu, betonová střecha už moc vidět není, většinou na ní bývá nějaká barevná folie a na té folii většinou bývá nějaký substrát a trávník, takže to dál ještě moc směje, řekněme, zelený celkově do lokalu. Takže mně třeba osobně by to nepřišlo jako špatný návrh a právě proto si myslím, že ono, to, co tady na dobrém říká pan starosta, nějakým jednotným nařízením říct, bude to tak nebo ona, tím se můžeme vlastně obchodit u toho, že se vlastně nenajdeme to nejlepší řešení. Já říkám, já se to určitě nechám pojít hlavu, ale vzhledem k tomu, že tam doporučujeme tu volnější zástavbu, to znamená ta intenzita toho využití toho území do plochu by měla být menší, tak rozumím tomu, že někdo může to vystavit se tím, tak mít na stranu, že červená střecha je to nejlepší. Jo, jako, já to nechci soupeř hodnotit. Myslím si, že to je právě na každém tom člověku, na tom člověku, co staví. Jo, a jestliže nejsme schopni nařídit jednotné fasády, tak nařizovat jednotné střechy, nevím. Já si to myslím jako o tom, že já z toho, že to je pohled, to není přímo návaznost na okolní lesní post. Znamená, když bych stavěl někde samostatné ploše, která je zavěděná, tak bych to neříkal. Vlastně to je kdyby hlavnou lišině do lesního porostu, tak jsem se říkal vám si to o respondování většího bloku, když jsem při jednotlivý úrovně na té státě tak vyřádí. Ale spíš by se jenom měl podat urbanistický jestli v těmhle místě pro té krajiny, je to zrovna hodný, protože já pracuji na lese, si myslím, že zrovna bych přivala, že tam jaksi chlapo nejsou, i když jsme rádi, že máme na straně vyšší, nejáme mám strach, že tady v tomhle to bude co člověk to názor, že někdo bude říkat, že mu to připadá zničující, třeba pálená střecha, někdo to řekne, že nechce. Jako tam už to fakt je co člověk to názor, myslím si, že obecně pravidlo nebude. Vlastně u těch světových střech se dneska pro sobě zásadně i využít. Že se to tam nebude, to je jenom jako připomínku to jako názor. Ale ještě bych chtěla zmínit, že pokud opravdu stanovíme tu výškovou hladinu zástavby, která samozřejmě k okolnímu charakteru zástavby nebude příliš vysoká, tak de facto tímto, tak jak tady řekl pán, tak těm vlastníkům doopravdy vlastně neumožníme efektivně využít to druhé podlaží, čímž dochází k vlastně zásahu do vlastnických práv a podobně a zase se dostáváme někam jinam. Jako je to takový, ano, urbanistický pohled ano, ale to opravdu už každý si myslím, že na tom pozemku by měl mít jakési své estetické cítění a popřípadě vlastně jde to do dalšího řízení, což je stavební řízení, kde se rozhoduje o tom, jestli ten dům opravdu do toho nějak zapadá. Já jsem že jenom jestli se já nevím, jak se to líbí tomu, kdo to
taky rád chci tady toto a mám tam tady toto. Tak
nejlepší na tom je, že my si tady potom vyčítáme, jak to dopadá, ale 90% případů to nějaký člověk, který to vlastnil, většinou když nějak prodal a už se to nestará, ten developer to dokáže zhodnotit. Takže když jim to prodáte, nebo prodáme, každý z nás, tak tam samozřejmě developer bude stavět. Když jim to neprodáte, tak nebudete stavět sami. Tak developeri zase z mých zkušeností nemají rádi takové lokality, protože tam je příliš mnoho vlastníků a preferují třeba právě jako pole Belgradu, je prostě ta celistvost toho území, protože tady právě může být to, že vykoupí 10 pozemků a pak jeden to blokuje a nefunguje to, takže většinou ta snaha je v nějakých jednoduchých nebo jednodušších majetkových stavech. Ale ten problém je v tom, co ty lidi nebo co konkrétní vlastníci těch pozemků si tam budou přát. Jestliže chcou z toho maximální výnos, tak samozřejmě pak se domluvají s developerem, který umí získat na maximální výnos. Pokud tam zajišťují svoje bydlení, tak samozřejmě ta stavba a přístup k té stavbě je úplně jiný, protože pak se do toho lokality nastěhují. Pokud tam všechno kolem devastují, tak asi ta lokalita by je úplně nepřijala. Právě tady ten vznik toho regulačního plánu se začal s tím, že to bude pro občany, ne pro developery. Že to bude pro ty občany a vlastníky těch pozemků. Ale regulační plán nemůžeme udělat s projednání s vámi. Můžou, ale musí mít zajištěné přístupové cesty. Což vlastně ve spoustě té lokality, když se podíváme na, na složení těch pozemků, tak spousta těch pozemků vlastně to dopravní propojení odpovídající nemá. Právě proto vlastně samospráva se rozhodla pomoct tomuto území, když už se tam musí stavět k tomu, že ta výstavba bude regulovaná, bude tam určený vlastně, jak ten dopravní systém má vypadat a bude to jednodušší pro právě pro ty občany tam stavět. A jenom ještě k těm developerům, tato lokalita, nevím, jak velice by pro ně byla zajímavá, protože oni se většinou snaží, jak jsme se tady všichni blížky všimli, vytěžit maximum. A tady pokud my budeme stanovovat tyto podmínky, že bude určitá výška, že to bude do rodinné domy, že tam budou veřejná prostranství, tak to nevím, jak by se jim zatím líbilo. Takže doopravdy chceme, aby to bylo pro lidi. Ještě tak, prosím. Protože my máme, jak už jste říkali, dva, která ve Švýcarsku.
Ono samozřejmě bude záležet na vašich souhlasech, jak vlastně. Takže to nikdo nemůže takové... Bez vašeho souhlasu určitě. Určitě rozumím tomu. My jsme se otvírali z toho základu o tom předchozí vyhlášení plánu, který byl nějakým způsobem předchozí neplatný, neschválený vyhlášení plán, který byl projektován tímto způsobem. Pokud tam bude víc požadavků na to, aby to bylo otočné ta výstavba, tak je to různé. To samozřejmě záleží potom na tom konkrétním projednávání toho vyhlášení plánu. Úplně jinak, jakmile předjímáme hodně dopředu, jakmile bude hotový nějaký návrh, tak samozřejmě vlastníci pozemku budou ti hlavní, kteří budou dotazováni, jestli s tím souhlasí. Pokud ne, snesou své námitky a požadavky, tak podle nich ten návrh, pokud se ty požadavky ukáží jako předmětné nebo důležité, tak ten návrh bude přepracovat. Takže doopravdy teď se bavíme pouze o zadání. Nebavíme se o tom, o té finální podobě, která může dopadnout úplně jinak. Na základě vlastně vašich námětů připomínek, které budou podány. Ale samozřejmě tam to, co je možná potřeba zdůraznit, je to, že pokud se ve finále nebudeme schopni dohodnout, tak ten čas možná bude úplně zbytečně strávený, ale nicméně si myslím za sebe, že se to musíme to pokusit. A pokud žádné dohody nevyjdeme, nebude žádná studie nic, tak de facto tam máme tu neradovanou výstavbu. Proto si myslím, že je vhodné zkusit najít tu společnou cestu, zkusit se dohodnout, říct si, jak chceme všichni, jak to území má vypadat, než to nechat na té náhodě, kdo první třeba nějakým způsobem vytěží víc to území, protože ten stavební zákon zná určité parametry a ty krajní pozemky jsou silně zvýhodněny oproti těm, které jsou víc ve středu. Takže za mě si myslím, že by třeba se domluvit. Já si, prosím. Takže říkám, naší snahou je, aby to nějakým způsobem vypadalo. A
snahou soukromých vlastníků bývá často zhodnotit co nejvíc svůj majetek. A my se pokusíme najít ve spolupráci s vámi kompromis, tak aby majetek váš byl zhodnocen, nebo majetek těch, co vlastní tyto pozemky, ale zároveň byla zachována hodnota toho území, kterou toto území promýšlí, co tažmo propadováno. To je naše snaha. Já se hrozně omlouvám, já vím, že jak je to na hodinu a půl, tak už je to velmi dlouhé, takže já vám velmi děkuji, že jste přišli na dnešní představení územního plánu, nebo regulační studie. Určitě sledujte naše stránky, my tam budeme aktualizovat naše věci, zároveň budou aktualizovány i na portálu Výšni. A jakmile se dostaneme do té další fáze toho pořizování, tak pak budeme intenzivně jednat právě s vlastníky těchto pozemků. Já bych to teďka ukončil, to si řekneme potom, takže moc krát vám děkuji.